Píšu vám teď, ale nepíšu ze svého pokoje s tak měkkou postelí a tak světlým oknem. Nepíšu ze svého domova, s gauči tak pohodlnými a jídlem tak dobrým. Jídlo, jak mi chybí. Voda taky. Kdybych mohl dostat jedinou kapku, jak bych děkoval Bohu. No, každopádně bych za ní někomu poděkoval. Nepíšu ze svého domku na stromě, mezi přáteli tak milými a cvrlikajícími ptáky tak blízkými. Nepíšu ani ze světa, ve kterém právě teď žijete. Ne. Píšu z místa mnohem horšího. Je to ironie, protože během posledních chvil na světě jsem si nedokázal představit žádné horší místo, než je to, kterému říkáme Země. Myslel jsem si, že takové místo nemůže existovat. Jak jsem se mýlil. Dovolte mi, abych se vám představil. Jmenuji se Patrik. A abyste pochopili tok mých myšlenek, budu vás muset vzít trochu zpátky. Zpět do světa, do kterého mě Bůh, váš Bůh, ne můj, postavil. 80. léta, to byla ale doba. Skvělé filmy, skvělá hudba, do jisté míry. Skvělí přátelé, skvělá rodina, skvělý dům, skvělý život, skvělý. Promiňte, blouzním. 11 let, to jsem byl já. Žil jsem v domě na předměstí s matkou Sárou, tátou Vincentem, svými debilními 13-letými dvojčaty Derenem a Brycem a samozřejmě s 5-letou sestrou Nancy. Když o tom tak přemýšlím, zajímalo by mě, jak se jí teď daří. Sladké, malé Nancy. Vždycky byla tak milá, tak nevinná. Doufám, že to, co jsme spolu prožili, to nikdy nezměnilo. Každopádně si ten den pamatuji tak jasně. Hrál jsem basketbalový zápas 2-1. Byl jsem to já, s Derenem a Brycem. Ti dva pitonci mě samozřejmě šlehali. Neváhali do mě strkat, posmívat se mi. Patriku, v tomhle jsi vůl? Říkali mi. No jasně, že jsem byl vůl. Byl jsem 11-letý kluk, který hrál 2-1 proti 12-letým čůrákům. Vlastně víte co? Přestanu jim nadávat. Víte, když jste na zemi, je snadné nadávat členům rodiny a neustále se s nimi hádat. Tam, kde jsem teď já, byste ale dali cokoliv, jen abyste je mohli na 5 vteřin obejmout a říct jim, jak moc je máte rádi. Ale já už zase blouzním. No, zanedlouho si nás zavolala máma, protože jsme ten večer měli nějaké hosty. Naši noví sousedé. Jak to říct? Těmi novými sousedy byla rodina Hovmistrových. Do té doby jsem o Hovmistrových slyšel od svých bratrů říkat jenom věci jako jsou strašidelní jako hovno. Tyto názory jsem nezdílel. Připadali mi jako fajn lidi. Nicméně ten večer Hovmistrovi přišli. Rodina se skládala ze 3 členů. První byla 60-letá Aileen. Hubená žena s krátkými prošedivělými vlasy, která vždycky nosila černé šaty. Dále tu nebyl nikdo jiný než 60-letý Leo. Věk toho parchanta si už opravdu nepamatuji, ale ani mě to nezajímá. Také extrémně hubený s dlouhým nosem, který by mu mohl závidět i bledý bělok ze seriálu Růžový panter. Pak tu byl David, jejich 11-letý nejistý adoptivní syn. Jsem si celkem jistý, že Leo a David jsou na stejném místě, odkud právě píšu, ale jistý si tím nejsem. Víte, my tady vlastně s nikým jiným nemluvíme. Každopádně to byl docela rušný večer. Aileen a Leo si dali čaj s mými rodiči, zatímco Darren, Bryce a David a já jsme se poflakovali v našem domku na stromě a hráli karty. V domku na stromě jsem začal Davida trochu víc poznávat. Musím ale říct, že mi připadal trochu divný. Byl dost rozpačitý, když přišla řeč na věci, jako odkud se přestěhoval, nebo jaký je život doma. Přesto to byl milý kluk, jen velmi plachý. Později večer, když zapadlo slunce,
Bratři ušli domů a já s Davidem jsme se procházeli po naší ulici, osvětlené pouličními lampami. Tehdy mě pozval na chvíli k sobě domů. Byl pátek večer, tak jsem si řekl, že to bude v pohodě. Řeknu to takhle. Jeho dům byl velký. Byl největší v sousedství. Dole na konci naší ulice seděl vysoko na kopci, jako by byl lepší než všechny ostatní. Za ním se rozprostíralo velké pole, které nakonec přešlo do lesa, jenž lemoval obzor. Když jsme vstoupili do Davidova domu, vešli jsme do jeho kuchyně, kde mi řekl, abych si sundal boty, abych nerozrušil jeho rodiče. Nahoře jsem slyšel nějaké kroky, takže jsem usoudil, že se jeho rodiče museli vrátit z mého domu. Sedli jsme si k jeho pultu a jedli jogurt. David se dál vyhýbal mým otázkám ohledně jeho domácího života, nebo prostě jeho života obecně. Věděl jsem jen, že je adoptovaný. Zanedlouho jsem nahoře uslyšel Aileen. Pojď nahoru, prosím, řekla. David mi řekl, ať zůstanu na místě, protože to bude jen chvilku. A stejně tak byl pryč. Seděl jsem sám v jejich kuchyni a dopíjel jogurt. Rozhodl jsem se vstát a trochu se porozhlédnout, abych se zabavil. Zatímco David nahoře dělal to, co dělal. Při pohledu na letničku jsem si prohlédl několik obrázků, které na ní byly přimagnetované. Byly mezi nimi rodinné fotografie s usměvavými tvářemi Aileen a Lea a zamračeným obličejem Davida. Proč David na všech těch fotkách vypadal tak nešťastně? Jo, a ještě jedna věc. Na jejich ledničce byla fotka nějakého dítěte, které sedělo na podlaze něčeho, co vypadalo jako sklep, a jen tak zíralo do kamery s prázdným obličejem. Divný. Pak jsem přešel k polici v jejich obývacím pokoji, která byla plná zarámovaných fotek a figurek. Byla tu spousta autoportrétů, včetně jednoho Aileen. Jejíž výraz byl prázdný. Oči vypadaly velmi chladně a bez života. Z nějakého důvodu mi to trochu připomínalo portrét slavného kovboje jménem Buffalo Bill, který jsem kdysi viděl. Stejný pohled a výraz, a kdo ví, co ještě. Každopádně se omlouvám, ani nevím, proč mě to napadlo. Aileenin portrét mi připomněl tenhle. Začal jsem si prohlížet některé figurky na poličce. Panenku Mickey Mouse, panenku opičky, to mě vyděsilo, a pentagramový náhrdelník. Jo, a taky tam byl náhrdelník s krucifixem, ale kříž byl obráceně. Který idiot to spackal? Zeptal jsem se. Pak jsem si uvědomil, že David už je nějakou dobu pryč, a začal mě trochu nudit dívat se na výzdobu lidí. Rozhodl jsem se jít nahoru a najít ho. Když jsem stoupal po schodech, začal jsem z jednoho z pokojů nahoře slyšet podivné zvuky. Znělo to jako zpěv. A když jsem došel na vrchol schodiště, potvrdil jsem si, že to tak opravdu je. Podíval jsem se na chodbu v patře Homistrova domu a uviděl jsem, že v jednom z pokojů se svítí a dveře jsou pootevřené jen na škvíru. Když jsem se blížil ke dveřím, zřetelně jsem slyšel, jak si Aileen a Leo prospěvují v nějakém podivném jazyce, který jsem nikdy předtím neslyšel. Pomalu jsem se plížil k pokoji, což bylo rozhodnutí, kterého dodnes lituji. Lehce jsem pootevřel dveře, právě tak, abych viděl Aileen a Lea, jak na podlaze na rukou a kolenou klaní se něčemu, co bylo mimo můj dohled. Neodvážil jsem se otevřít dveře víc, než jsem už udělal, i kdyby to znamenalo ukojit mou zvědavost podívat se, čemu se sakra klanějí. Z mého pohledu jsem viděl malý kotlík naplněný parní tekutinou. Leo do této misky vyfukoval doutníkový kouř a plival rum. Celá atmosféra v místnosti byla jiná. Nevím, jak ji pořádně popsat. Jako bych tam cítil přítomnost někoho jiného. Ale neviděl jsem ho. Pak jsem uviděl Davida v zadním rohu místnosti, jak se choulí v poloze plodu a vytřeštil oči. Vypadal vyděšeněji než kdokoliv jiný. To jsem kdy viděl. Davidova hrůza jen vzrostla, když jeho matka, pokud se té příšerné čarodějnici tak vůbec dá říkat, prohla do jeho rohu místnosti. Chytila ho ze zápěstí a zvedla ho ze země ve snaze přimět ho, aby se poklonil tomu, čemu sklanili. Viděl jsem, jak jeho strach roste, když viděl, jak Leo vytahuje kohouta z pytle a usekává mu hlavu při brutální zvířecí oběti.
Pak jeho tvář zbělala hrůzou, když si uvědomil, v jakém je průšvihu, když mu po noze a na podlahu začala stékat moč. A bylo to. Aileen začala Davida znovu a znovu fackovat a zlostně na něj křičela. Tohle nikdy, nikdy, nikdy! Křičela. Byť jí nakonec ustala. A z Davida zbyla jen hromádka v kalouži vlastních slz a moči. Tu chvíli jsem usoudil, že by bylo dobré vypadnout. Otočil jsem se k odchodu, ale ve spěchu jsem přivrhl jeden z jejich mnoha rámů z obrazy, které lemovaly stůl nahoře. Když se to stalo, ucukl jsem, protože jsem věděl, že je asi tak 99% šance, pravděpodobnost, že to ten prohnaný pár dole na chodbě slyšel. Spěchal jsem po schodech dolů, jak nejrychleji jsem mohl, a málem jsem zakopl. Bylo mi to jedno. Chtěl jsem se jen dostat ven. Chudák David. Přál jsem si, abych mu mohl nějak pomoci. Vzal jsem za kliku a chystal se urychleně odejít předními dveřmi toho obávaného domu. Pak jsem zastavil na místě. Moje boty byly pořád v kuchyni. Běžel jsem jako uživat směrem ke kuchyni a držel se bot jako střely. Popadl jsem je. Jo. Ahoj, Patriku. Ne. Zhlédl jsem a uviděl Aileen, jak stojí na balkóně v patře a dívá se na mě dolů s přehnaně přátelským výrazem ve tváři. Stuhl jsem na místě. Mám utéct? Ne, to by vypadalo hloupě. A taky bude vědět, že jsem viděl, co tam ti hnusáci dělali. Halo. Podařilo se mi ze sebe vypravit. Neuvědomila jsem si, že jsi ještě tady. Řekla Aileen až příliš přátelsky. No jo, pardon. Nemusíte se omlouvat, řekla. Ale už je docela pozdě. Měl byste jít domů. Nepotřebujeme, aby sem přišli tvoji rodiče, že ne? Ne, nepotřebujeme, pomyslel jsem si. Podařilo se mi vykoktat nějakou hloupou odpověď, než jsem se rozloučil. Rozběhl se k jejich domovním dveřím a vyrazil z nich. Už se tam nikdy nevrátím, pomyslel jsem si. Kéž by to byla pravda. Když jsem běžel domů, ohlédl jsem se na dům a to, co jsem uviděl, mě zamrazilo do morku kosti. V jednom z oken ložnice stála Aileen. Jen tak tam stála a zírala na mě. Když viděla, jak se na ní dívám, zvedla ruku a zamávala. To bylo ono. Věděla to. Sakra. Utíkal jsem domů, co mi nohy stačily. Hned jsem to řekl bratrům. Řekl jsem jim o bytí, skandování, kotly a o tom, jak Aileen opakovaně oslovovala někoho nebo něco v místnosti jménem Bestie a Lucifer. No, a moji hloupí bratři tu historku začali šířit po celé škole, až se to dozvěděli všichni. Všichni věděli, že Davidovi rodiče jsou ty podivné čarodějnice na konci ulice. Přehraná a zkreslená historka se šířila jako požár. David se mnou odmítal mluvit, protože věděl, že jsem to musel být já, kdo ty pomluvy rozšířil. Bylo mi ho hrozně líto, ale nevěděl jsem, co mám dělat. Příliš jsem se bál zavolat policii nebo sociálku po tom, co jsem v tom domě viděl. Byl jsem příliš mladý na to, abych věděl, že to musím udělat a že to není volba. Snažil jsem se celou věc zatlačit do pozadí. To platilo až do halloweenské noci. A o pár týdnů později. Starý dobrý předvečer všech svatých. Byl to jeden z mých nejoblíbenějších svátků vůbec. Tu halloweenskou noc jsem dělal to, co by mělo dělat každé dítě. Snažil jsem se zabalit co nejvíc sladkostí do jednoho povlaku na polštář za jednu noc. S kamarády jsme se snažili obejít všechny místní čtvrti, abychom byli schopni kosit sladkosti celé měsíce. Moje plány však ztroskotovaly na tom, že jsme narazili na mé bratry a jejich prohnané uřvané kamarády. Bratři si mě vzali stranou a řekli mi, že nemám jinou možnost, než jim ukázat okno pokoje, ve kterém jsem viděl hofmistrovi páchat jejich činy. Nebylo možné se z toho vymluvit. A tak jsem se brzy ocitl zpátky na tom obávaném místě. Moji bratři, jejich přátelé a já jsme stáli na dvoře. Hofmistrových na straně jejich domu. Na příjezdové cestě stály stěhovací vozy. Nepřekvapilo mě to. Ti lidé byli poníženi. Vlastně jsem byl opravdu rád, že tihle hnusáci už nebudou bydlet v ulici, kde spím. Můj bratr Darren mi potvrdil, že se stěhují pryč kvůli pomluvám. No a než jsem se nadal, bratři mě nutili vylézt na strom, abych lépe viděl do okna na straně domu. Chtěli se podívat, jestli v něm není vidět něco šíleného, a protože jsem byl samozřejmě takový posera,
Vylezl jsem na ten strom. Zdálo se, že všechno jde dobře, dokud světlo v okně nezaslo. To bylo první znamení, že něco není v pořádku. Než jsem však stačil slézt ze stromu a poslat bratry do prdele, všichni jsme uslyšeli, jak se otevřely vchodové dveře. Moji bratři a jejich kamarádi samozřejmě utekli a nechali mě na stromě. Aileen je musela slyšet, protože v zápětí jsem si uvědomil, že slídí po straně domu a zkoumá zablácené stopy, které po sobě bratři a jejich kamarádi zanechali. To je ono, pomyslel jsem si. Omylem zlomím větev nebo spadnu, nebo tak něco a ona mě chytí. Ale nějakým zázrakem se mě Aileen na stromě nevšimla a vešla dovnitř. No, tak jsem se odtamtud vytratil a nechal jsem svůj pirátský klobouk, součást halloweenského kostýmu, ležet na zemi na jejich dvoře. Už jsem se na ten zatracený dům nechtěl ani podívat. Sprintoval jsem ulicí a přes sousedství až na školní dvůr, kde jsme se s kamarády dohodli, že se po bratrově malé akci sejdeme. A k mému naprostému zděšení nebyli mý přátelé nikde nalezeni. Jediné, co jsem si v tu chvíli mohl říct, bylo, že bylo lepší, kdyby moji bratři ještě měli moje zatracené sladkosti. Ještě chvíli jsem se rozlížel po školním dvoře. Ale nic. Po mých kamarádech ani stopy. Tu chvíli už muselo být dost pozdě. Na ulicích už ani nebyli koledníci. Věděl jsem, že mě rodiče zabijou, a tak jsem se vydal domů. Procházka domů o halloweenské noci byla ta nejúžasnější věc na světě. Byla klidná, strašidelná a znepokojivá zároveň. Ten strašidelný pocit se mi docela líbil. Právě to dodávalo Halloweenu kouzlo. Nicméně ten pocit hrůzy opravdu nemám rád. Něco jako děsivý pocit, který mě přepadl, když jsem si všiml, že mě sleduje pick-up Lea Hofmistr. Skvělý. Za mnou stály Aileen a Leo. Leo samozřejmě řídil, protože je to pes na klíně. Aileen seděla na sedadle spolujezdce. Věděli to. Věděli, že jsem ty zvěsti rozšířil. Kdo jiný by to mohl vědět? Nikdo, jenom já. Byl jsem jejich jediná návštěva v jejich novém domě. Utíkal jsem ulicí, jak nejrychleji jsem mohl. A jejich starý modrý pick-up se za mnou stále křižoval. Nakonec jsem sešel z chodníku a utekl do lesa. Tu noc jsem běžel rychleji než kdykoliv v životě. Když jsem se řítil lesem, ohlédl jsem se přes rameno a uviděl jejich auto, které stálo na kraji silnice vedle lesa. Do prdele, pomyslel jsem si, jsem mrtvý. Ti lidé jsou blázni. Bohužel jsem si při pohledu na jejich zaparkované auto nevšiml padlého kmene stromu uprostřed mé cesty. A jak asi tušíte, zakopl jsem o něj a při dopadu na zem jsem si vyrazil split všechen vzduch. Plazil jsem se, lapal po dechu a sýpal. A v zápětí jsem si uvědomil, že nade mnou stojí hrozivá postava Aileen. V měsíčním světle vypadala tak děsivě. Její šedivé, provazovité vlasy byly osvětlené, zatímco zbytek obličeje zůstával temný a skrytý. Ještě děsivější bylo, když mi vytáhla pirátský klobouk a hodila mi ho do klína. Skvělé. To byl druhý strajk za to, že jsem strkal nos, kam jsem neměl. A nějak jsem měl pocit, že třetí už nedostanu. Patriku, ošklivě si spadl, ušklíbla se Aileen. Vezmeme tě do našeho nového domu a postaráme se o tebe tam. Uzdravíme tě a budeš se cítit jako nový. Prosil jsem ji a říkal jí, že jsem v pořádku a že potřebuju být doma. Samozřejmě mě neposlouchala. Čarodějnice mě chytila za zápěstí a táhla mě ven z lesa k jejich autu. Byl jsem mrtvý maso. Byl jsem mrtvej. Tedy byl bych, kdyby nebylo kolem jdoucího souseda, který ty dva přistihl při tom, jak mě nutí nastoupit do jejich auta. Aileen a Leovi se podařilo z celé situace vykličkovat, než nasedli do auta a rychle odjeli. A mě tam nechali. Vrátil jsem se domů. A o celém tom zážitku jsem řekl rodičům. Zavolali policii, ale ani po několika dnech pátrání se jim nepodařilo zjistit, kde ho v mistrovi jsou. Podle nich nebyli ani ve svém starém domě, ani v novém. V evidenci nebyl ani žádný záznam o bytech nebo hotelových pokojích. Ti démoni, kteří uctívají démony a zneužívají děti, zmizeli ze sítě. To mi nevadilo a rozhodl jsem se, že se pokusím žít dál. A snad
Už nikdy nebudu muset na hovmistrovi ani pomyslet. Netrvalo však dlouho a začal jsem si všímat podivných věcí, které se děly v mém okolí. Ptáte se, co tím myslím? Za prvé, několikrát jsem na ulici zahlédl dítě, které šlo po silnici ve stavu podobném transu. A kam šlo? Proč ne jinam než na ten zatracený kopec a do obávaného hovmistrova doma? Nezapomeňte, že jsem byl v té době paranoidní a okno mé ložnice vedlo přímo na ulici, takže jsem byl jediný, kdo si těch věcí všímal. Alespoň jediný v mém domě. Snažil jsem se to říct rodičům, ale nic z toho. Ti z toho byli jen otrávení a říkali mi, abych přestal nechat svůj strach, aby mě přemohl. Dodnes jsem jim to neodpustil. Na druhou stranu jediné, co teď chci, je říct jim, že jim odpouštím. Podivné události pak začaly nabírat ještě děsivější obrátky. Jednou v noci jsem se probudil a uslyšel šepot své mladší sestry Nancy. Stál jsem z postele, abych se podíval. Když jsem šel chodbou směrem k jejímu pokoji, začal jsem chápat, co říká. Věci jako aha a dobře, půjdu. Otevřel jsem dveře právě včas, abych jí viděl, jak stojí na kolenou ve své posteli a zírá z okna. To však nebyla ta děsivá část. Děsivé bylo, když jsem viděl, jak se na stěnu Nancyiny ložnice promítá v měsíčním světle vychrtlý ženský stín. Jakmile jsem na Nancy zavolal, stín jako by se rozběhl pryč. Přiběhl jsem k Nancy a zeptal se jí, s kým to mluví. Řekl jsem to rodičům a tentokrát táta vyskočil z postele při pohledu na někoho, kdo stojí za oknem Nancy. Vyšel však ven a nikoho nenašel. No a já jsem si začal zase pouštět pusu na špacír. Člověk by si myslel, že jsem se to naučil už na poprvé, před bratry. Darren a Brian se spolu se svými přáteli začali o všechny ty Aileeniny řeči nově zajímat. Něco na tom strašidelném místě na konci ulice je bavilo, vzrušovalo je to. Takové věci se jim líbily. Další věc, kterou je třeba o Darrenovi a Bryceovi vědět, byla, že měli talent plížit se v sobotu večer z domu, což rodiče nesnášeli, ale nikdy nepodnikli dost kroků, aby tomu zabránili. A jistě, moji bratři a jejich kamarádi se jedné sobotní noci vyplížili ven, aby si prohlédli starý hovmistrův dům. Tentokrát bych je však nedoprovázel, ale určitě jsem se o tom dozvěděl, protože poté, co se bratři tu noc ztratili, mi o tom řekl jeden z jejich přátel, který byl dost chytrý na to, aby odtamtud včas utekl. Policie se vydala k hovmistrovým domům s příkazem k domovní prohlídce a se vším všudy, aby to vyšetřila. Nic tam nenašli. Nic. Nicméně jako obvykle jsem to byl i nadále já, kdo dělal děsivé objevy. Tentokrát to byla VHS kazeta, kterou jsem jednou rána našel trčet z videorekordéru ve svém pokoji. Když jsem kazetu zasunul, první, co jsem na televizní obrazovce uviděl, byl statický záběr na sklep. Ten sklep byl tak tmavý a ponurý, vypadal skoro jako kopka. Najednou se kamera začala trochu třást a ten, kdo jí zvedal, jí nenamířil na nikoho jiného, než na mého bratra Darrena. Darren byl přivázaný k židli, v bezvědomí, vypadal potlučený, zmlácený a zneužitý. Hlasitý výkřik kameramana Darrena probral. Pak kameramanka byla Aileen. Začala se nechutně smát, když se Darren probral a okamžitě začal plakat. Kdo by tuhle sakra udělal jinému člověku? Pomyslel jsem si. To byl i můj bratr. S hrůzou jsem sledoval, jak Darrena dál slovně týrá. Nakonec se k němu dostala i fyzicky. Mlátil ho do obličeje, hrudníku a nakonec i do oblasti rozkroku. A žena byla zvrácená, odporná pedofilka. Teprve, když jsem viděl, jak Aileen začala z kapsy vytahovat srp, vypnul jsem kazetu. Část mého já chtěla ale pokračovat. Musel jsem vědět, jestli je Darren mrtvý, ale nemohl jsem se dívat. Nemohl jsem se dívat na to, jak mého bratra takhle mučí. Spěchal jsem nahoru do pokoje rodičů a nechal VHS v kazetovém přehrávači. Rodiče však byli pryč. Zmizeli. Do prdele.
Pomyslel jsem si. Jsem další na řadě. Když jsem se šel dolů, zastavil jsem se na schodišti. Stuhla mi krev žila, když jsem si všiml, že Aileen Hovmistrová v mém pokoji v latexových rukavicích opatrně vyndává z videorekordéru VHS kazetu. Zachytila můj pohled. Přísahám, že ve chvíli, když jsme na sebe pohlédli, mi srdce poskočilo. Usmála se na mě a mávla rukou se slovy. Večer se pro vás dva vrátím. A právě tak čarodějka vylezla z mého okna a zmizela. Spěchal jsem do Nancyiny ložnice, teď už vyděšený k smrti. Díky bohu, Nancy tam pořád byla. Spala tvrdě, tedy dokud jsem ji nezbudil. Běhl jsem dovnitř křikem a pláčem a nejspíš jsem tu chudinku vyděsil k smrti. O té videokazetě jsem jí neřekl. Řekl jsem to jen policii. Tu noc nám doma hlídala děti sousedka Betty. Křehká stařenka. Nikdo neměl tušení, kde jsou sakra naši rodiče. Před naším domem stály dva policisté a hlídali dům. Betty byla vždycky skvělá sousedka. Taková milá stará paní. Nejmilejší žena, jakou jste kdy mohli potkat. Určitě je teď v nebi. Jestli se do nebe nedostala ona, tak už nevím, kdo by tam mohl být. Každopádně jsem byl tu noc pěkně nervózní, i když dům hlídali policejti. A bohužel jsem byl nervózní z dobrého důvodu. Když zapadlo slunce, slyšel jsem, jak se otevírají a zavírají naše zadní dveře. Byli to moji rodiče. Najednou jsem se hrozně rozrušil a spěchal jsem ke dveřím, abych je viděl. Byly tam však jen zablácené stopy jedné osoby na mé podlaze. Něco nebylo v pořádku. Ale do domu se přece nikdo nemohl dostat, nebo ano? Venku byli policisté. Vyběhl jsem nahoru pro Betty. Když jsem běhl do ložnice rodičů, uslyšel jsem, že běží sprcha. Zabouchal jsem na dveře a zavolal na Betty, abych upoutal jí pozornost. Betty! Betty! Neodpovídala. Pak jsem si uvědomil, že se nikdo nesprchuje s neslouchátkem. Ale ne. V tu chvíli jsem uslyšel, jak Nancy dole křičí. Spěchal jsem dolů. Opravdu se mi nechtěl jít do jejího pokoje, ale věděl jsem, že musím. Když jsem přišel do jejího pokoje. Ano. Uhodli jste. Byla pryč. Okno bylo otevřené. Kde byly sakra policajti? Vzal jsem věci do vlastních rukou, vzal si boty a vyběhl ze dveří. Běžel jsem ulicí a oči se mi přizpůsobily tmě právě včas, abych uviděl Nancy, jak vchází do lesa. Ten samý les, který leží vedle kopce, na něm stojí obávaný Hovmistrův dům. Zoufale jsem na ní zavolal, ale ona byla v tranzu, stejně jako ty ostatní děti, které jsem viděl. Ale ne, tehdy by mi nikdo nevěřil. Sebral jsem veškerou odvahu a rozběhl se za Nancy, když zmizela v temnotě lesa. Běžel jsem hluboko do temného lesa a mé nohy vydávaly hlasité skřípavé zvuky na štěrkové cestě pode mnou. Dohnal jsem Nancy a prosil jí, aby se zpamatovala. Nemohla se z toho dostat. Začal jsem jí táhnout pryč, ale ona pokračovala v chůzi hlouběji do lesa. Pak, aby toho nebylo málo, jsem zahlédl Aileen, která byla asi 30-40 metrů po cestě od nás. Nemohl jsem Nancy z toho zatraceného tranzu vytrhnout. Nikdy nezapomenu na to, jak se dívala do očí. Hypnotizované a vytřeštěné. Připomínalo mi to trans, do kterého lidi uvádí hadka z knihy Džungli. Z čirého zoufalství jsem couvl a dal Nancy facku, čím jsem jí konečně vytrhl z transu. Netušila, co se to sakra děje. Věděla jen, že má před Aileen utéct. Aileen se okamžitě dala do běhu za námi. Nikdy jsem neviděl ženu po 60 běžet tak rychle. Běželi jsme hodně rychle. Utíkali jsme, dokud se Nancy na noční košili nezachytila o větev stromu. Tahal jsem za jí noční košili a zoufale se jí snažil vyprostit. Aileen byla blíž a blíž a pod nosem si nechutně chichotala. Když se k nám Aileen přiblížila asi na 3 metry, Nancy na noční košile se konečně otrhla od té zatracené větve. Vrhli jsme se k východu z lesa a vyběhli na ulici. Ohlédl jsem se přes rameno právě včas, abych viděl, jak se Aileen otočila
a zmizela v temnotě lesa. Rozhlíželi jsme se po ulici a snažili se najít policejní auto, které mělo hlídat náš dům. Když jsme je konečně našli, ani si neuvědomili, že jsme se ztratili. Ti pitomci, místo toho, aby hlídali náš dům před únosci, kouřili podivné doutníky. Neuvěřitelný. Nikdy v životě jsem se necítil tak zanedbaný a nechráněný. Rodiče byli pryč a teď na mě nedohlížela ani policie. Ti idiotští policisté si došli pro Betty a odvezli nás všechny tři na policejní stanici. Konečně místo, kde budu v bezpečí, že? Snažit se policajtům vysvětlit, že moje sestra byla podrobena nějakému vůdu hypnotickému kouzlu, bylo jako mluvit do zdi. Někteří policajti jsou tak ignorančtí, vůbec ne otevření. To je něco, co mi na zemi nechybí. Lidé na úřadech byli takoví pitomci. Betty aspoň souhlasila, že tam s námi zůstane přes noc. Vidíte, o čem mluvím? Nejmilejší dáma, jakou jste kdy potkali. V jednu chvíli jsem na policejní stanici usnul a Betty s Nancy taky. To, co nás probudilo, nebylo vůbec to, do čeho by se někdo chtěl probudit. Venku před stanicí se rozléhal řev. Ten řev se nepodobal ničemu, co jsem kdy slyšel. Ten řev zněl, jako by vycházel přímo z úst pekla. Vzduch venku naplnil křik policistů, který jsme poslouchali a báli se o život. Teprve, když řev utichl a křik ustal, odváželi jsme se podívat z okna. A dovolte mi říct, že to nebyl příjemný pohled. Desítky těl byly prostě rozesety po celém parkovišti. A my jsme tu byli schovaní v místnosti v zadní části stanice a bezmocní. Nancy, Betty a já jsme se plížili chodbami stanice a snažili se najít východ. Prošli jsme kolem kanceláře právě včas, abychom se podívali na jeden z počítačových monitorů, na které se přiváděly záběry CCTV. To, co jsme na monitoru viděli, bylo šokující. Aileen vytrhla boční dveře stanice z pantu. Ještě více šokující byl její obličej. Její oči byly démonické, kůže zhnilá a zjizvená jako u zombie. Její zuby vypadaly groteskně, jako by měla ústa z pervitinu nebo něčeho podobného. Proč sakra vypadala takhle? Teď už znám odpověď. Byla posedla. Ta zvrácená čarodějnice si dobrovolně vyčarovala kouzlo, aby se nechala posednout, jen aby se nás zmocnila. Čarodějnice vytrhla dveře z pantu a řídila se chodbou k nám. Zahnala nás do kouta v kanceláři. A Betty. Ach bože, chudák Betty. Nemohl jsem uvěřit svým očím. Aileen právě zvedla Betty pod krkem a posmívala se jí. Teprve, když Betty začala odříkávat modlitbu páně, Aileen dostala záchvat zuřivosti, přišpendlila Betty ke zdi a trhala jí končetinu od končetiny. A to přímo přede mnou a Nancy. Když se na to dívám zpětně, nemůžu ani uvěřit, že pětiletá holčička byla nucena sledovat něco tak strašného. Nikdy jsem nic tak strašného neviděl. Samozřejmě teď už jsem viděl miliardkrát horší věci. No poté, co byla Betty pomalu vykuchána, Aileen sebrala Nancy a mě. Leo zajel na policejní stanici a my jsme nastoupili do modrého nákladňáku. Tentokrát nás nezachránil žádný soused. Než jsem se nadál, byl jsem zpátky na tom příšerném místě známém jako dům Hofmistrovi. Tentokrát žádný nábytek, žádné strašidelné portréty, žádná rozsvícená světla. Jen prázdná skořápka čirého zla. Aileen a Leona zavedli do obývacího pokoje, kde se mezi sebou začali hádat. Leo se chtěl bavit s Nancy, ale Aileen mu řekla, ať počká. Nemohl jsem uvěřit tomu, co jsem slyšel. Chtěl jsem stát a utrhnout mu hlavu. Kdybych tak mohl. Dodnes bych si přehal, abych tomu zvrhlému parkantovi mohl rozbít hubu. Během toho jsem začal přemýšlet, kde je David. Pravděpodobně ho potkal stejný osud jako mé bratry a jejich přátelé. A mým rodičům. Bože, prosím, řekni mi, že je to taky nepotkala. Leo byl nakonec na Aileen netrpělivý a řekl jí, že pro změnu dostane, co chce. Otočil se a s úsměvem se podíval na mou malou sestru, drahou malou Nancy. Pojď sem, sluníčko, zvolal. Ten prohnilý hnusák se na Nancy vrhl. Vrhl jsem se na něj a snažil se ho zastavit.
Jediné, čeho jsem dosáhl, bylo, že jsem dostal ránu ze zadu do obličeje. Když zasáhla Aileen, dostala ránu do čelisti. No, to byl od Lea hrozný nápad. Zapomněl ten blbec, že jeho žena je posedla? Aileen popadla Lea a zvedla ho ze zadu za krk. Nancy a já jsme využili příležitosti a utekli jsme. Podové dveře byly samozřejmě přímo v cestě Aileen, takže jsme museli běžet hlouběji do domu, abychom našli jinou cestu ven. Ohlédl jsem se přes rameno právě včas, abych viděl, jak se Aileen začíná tvrdě zakusovat do manželova obličeje a ohryzává ho jako pes kost. Leovy výkřiky bolesti mě děsily a zároveň uklidňovaly. Zasloužil si, co dostal. Z Nancy jsme se hnali domem a zoufale se snažili najít cestu ven. Proč musel být ten dům tak velký? Bylo to jako bludiště a to, že jsme slyšeli Aileenino démonické vrčení, jak se nás zoufale snažila přemístit, no to nám taky nepomohlo. Nakonec jsme našli okno, ze kterého bylo vidět na kopec. Rychle jsem ho odemkl a slyšel, jak se Aileeniny kroky stále více přibližují. Na okně byla zástěna a tak jsem se opřel a vrhl se do ní rukama a roztrhl ji. Vedl Nancy ven a celou dobu poslouchal strašidelné zvuky Aileeniných nohou, které narážely na dřevěnou podlahu. Když Nancy vyskočila ven, křikl jsem na ní, aby utíkala. Nemusel jsem jí to říkat dvakrát. Když jsem se začal prodírat oknem ven, najednou jsem ucítil, jak mě Aileen chytla za rameno rukou. Vykřikl jsem, ale nikdo mi nepřicházel na pomoc. Aileen mě zvedla se silou olympijského siláka, odnesla mě do chodby a do sklepa. Ne, prosím, ne, pomyslel jsem si. Do sklepa ne. No, sklep to byl, protože Aileen otevřela dveře a odnesla mě do zatuchlého sklepa. Došla až pod schody, držela mě v náručí a rozsvítila světlo. V zápětí se v tlumeném světle sklepa objevila strašidelná postava. Byla to 700 vysoká socha samotného ďábla s beraními rohy, strašidelnýma očima, šavlovitými zuby, rozvětveným ocasem a nohama z kopyty. Tomu se toho večera klaněli. Musel to být on. Ale teď to bylo ve sklepě. Aileen mě posadila na dřevěnou židli, takže jsem stál tváří v tvář té strašlivé soše. Přivázala mě. Tentokrát je to opravdu ono, pomyslel jsem si. Aileen pak vytáhla černou knihu s nějakým satanským symbolem na přední straně. Snažil jsem se jí prosit a přemlouvat, říkal jsem jí, že mě mrzí ty pomluvy, které jsem šířil. Dokonce jsem se nabídl, že celému městu řeknu, že lžu a že ty povídačky jsou vymyšlené. Proč jsem se vůbec obtěžoval? Aileen si to nenechala líbit. Pak jsem se rozplakal a ptal se jí, proč musela zabít mé bratry a rodiče. Jakmile jsem to řekla, Aileen se ve tváři objevil zmatený výraz. Co jsem jim udělala? Zeptala se svým hlubokým démonickým hlasem. Zabila si mé rodiče, řekl jsem. Patriku, řekla Aileen. Lucifer nechce, aby lidé jen tak umírali. Chce je vidět v pekle, spolu s ním. Cože? Zeptal jsem se s ovčím tónem. Proč, dalo by se říct, že tvá rodina je teď živější než kdy jindy? A v tu chvíli vyšla najevo strašlivá pravda. Z temného kouta sklepa za sochou vyšli moji rodiče, bratři, jejich kamarádi a ty děti, které jsem viděl, jak vcházejí do domu. Byl mezi nimi i David. Kráčeli však jako zombie. Když všichni vstoupili do světla, viděl jsem do jejich černých, posedlých očí. Ty příšerné oči nebyly očima lidí, které jsem znal. Všichni vypadali špinavě a týraně a jejich kůže vypadala, jako by se začala rozkládat. Aileen se při tom pohledu radostně ušklíbla. Vidíš, Patriku? Řekla. Maminka a tatínek jsou tady. Pozdrav maminku a tatínka! Podíval jsem se na rodiče a zoufale se snažil, aby mi odpověděli. Ale byli pryč. Byl to hrozný pocit. Ať žije Lucifer! Vykřikla Aileen. Ať žije Lucifer! Opakovali si hypnotizovaní lidé monotónně jako zombie. Aileen se pak podívala na mě. A teď se k ním přidáš i ty.
Aileen otevřela černou knihu a začala odříkávat zaklínadla. Zombíci, lidé, které jsem kdysi znal, mě obklopili a začali s Aileen recitovat. Prosil jsem své bratry, Davida, rodiče, ale nebylo to nic platné. Byli ztraceni. Najednou se soše, která vypadala jako živá, začala intenzivně chvět rty. Myslel jsem, že se mi to zdá. Je zvláštní, když se něco takového stane. Jediné, co si člověk pomyslí, je, do prdele, to se vážně děje. Víčka sochy se taky začala třást, než se otevřela a odhalila černé oči. Oči začaly zářit zářivě rudou barvou, stejně jako se soše začala uvolňovat čelist. A pak se ze sochy ozval hlasitý řev. Tento řev byl ještě horší než Aileenin demonický řev. Hlasitější a mnohem hlubší. Spouze sochy začala stoupat bílá mlha ve tvaru lidské lebky, zatímco Aileen křičela: Bestie má hlad! Vykřikl jsem krvežíznivý výkřik, když si mlha udělala zálusk na mě a vystřelila mi přímo do úst, do krku. Vykřikl jsem, když jsem ucítil, jak si zlý duch razí cestu do mého břicha a kroutí se v mých útrubách. Můj vysoký výkřik se pomalu začal prohlubovat a měnil se v démonický řev. Takhle jsem se cítil, když mě někdo posedl. Teď jsem patřil Aileen, ale ještě horší bylo, že jsem patřil Luciferovi. Poslední měsíce mého života byly mučivé, protože jsem ztratil sám sebe. Ztratil jsem, kým jsem byl jako člověk. Stal jsem se zlým zombí otrokem Aileen Hofmistrové, který slouží samotnému ďáblu. Bylo to jako sen. Ovládal jsem své činy, ale zároveň jsem jim nebyl. Moje otrocká práce skončila, když se mé tělo začalo pomalu rozkládat. Tehdy se mě Aileen zbavila a pravděpodobně mě hodlala nahradit jiným nebohým dítětem. A proto jsem teď tam, kde jsem. Vůbec mi to nedává smysl. Nezasloužím si být na tomto místě. Jistě prožil jsem poslední chvíle svého života ve službě božímu protivníkovi, ale nebyla to moje volba. Proč jsem tedy tady? Je to nějaká chyba? Došlo v nebi místo, nebo jsem prostě všichni chodí? Jsou tu i moji rodiče, moji bratři? To je možná to nejhorší. Ani na tyto otázky mi není dopřáno odpovědi. Žiji jen v naprosté tmě a extrémním horku. Bez ohledu na to vím, že za to, že jsem tady, může Aileen. Za všechno může Aileen. To Aileen mi ukradla pravé nebeské světlo. A proto píšu z pekla.